Ahoj děti, jsme na straně 64 a nyní se pustíme do druhého cvičení, ale pozor, před druhým cvičením je opět nějaká poučka a pergamen. Opět se podíváme nejdříve na animaci. Tak o čem to tady je? Je zde úsečka AB a pravítko, budeme asi měřit. A teď ta chytrá věta každý centimetr je rozdělen na 10 mm. Takže každý ten centimetr má tam ty malinké dílky a to jsou milimetry. A teď nám to běhá po milimetrech, takže 10, 20, 30, 40, 40 mm. Ano, úsečka AB měří 40 mm. 40 mm rovná se 4 cm. A co tady budeme mít dál? Další úsečku, CD, opět ji změříme a měříme ji po milimetrech, ano, 10, 20, 30, 40, 50 mm. Takže úsečka CD měří 50 mm, ale my to můžeme zapsat 5 cm, což je, což znamená 5 cm rovná se 50 mm. Co si budeme pamatovat, že každý centimetr je rozdělen na 10 mm. To jsou tady ty malinké dílky. Pojďme do druhého cvičení. Přečtěme si zadání. K řešení následujících úkolů použij sešit narýsování. Určitě máte nějaký nelinkovaný sešit, kde máte podložku, máte zapsaný datum, jestli ne, tak si ještě napište datum. No a pustíme se do rýsování. Narýsuj úsečku AB, jejíž délka je 8 cm, a úsečku CD, která se rovná 80 mm. Rozhodni, která úsečka je delší. Takže jestli máte zapsaný datum, tak si do sešitu musíme napsat zadání, co budeme rýsovat. Ale trošku ve zkrácené podobě. Stačí délka úsečky AB rovná se 8 cm. Ty dvě rovné čárky kolem AB sečtou délka úsečky. Jo? tak délka úsečky AB rovná se 8 cm. Nyní si vezmete pravítko, asi ho trošku protáhnu, máte ostře ořezanou tušku, narysujete dlouhou přímou čáru, kousíček od kraje, narysujete krajní bod, v našem případě A, no a teďka odměříme 8 cm. Co přiložím? k bodu A. Ano, nulu. To jsme se dozvěděli v prvním cvičení na téhleté stránce. Takže opatrně tam přikládám nulu. A teď mě odměřím 8 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prostě tam, kde je osmička. Malou čárku protáhnu a označím B. Narýsoval jsem druhý krajní bod úsečky AB ve vzdálenosti 8 cm od bodu A. Čili jsem narýsoval úsečku, jejíž délka je 8 cm. Tak to jsem zvládnul. Tohle rýsování. A nyní délka úsečky CD rovná se 80 mm. Takže zase. Nejdřív si to zapíšu. Délka úsečky CD rovná se 80 mm. No ale já na pravítku žádnou 80 nemám. No, vždyť ji taky nepotřebuju, protože vím, to bylo v tom chytrém rámečku před tímhletím cvičením, že 1 cm je rozdělen, rovná se na 10 mm. 10 mm. Jeden tenhle ten centimetr se skládá z 10 malých dílečků. Tak jdeme na to, na rýsování. Tak. Přímá čára, krajní bod, C, protože rýsují úsečku CD a přikládám co? Nulu. No a teďka 1 cm rovná se 10 mm, takže budu počítat po 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ono to zase vyšlo na tu osmičku CD. Rozhodní, takže jsem ještě splnil tohle, to si očkrtnu. Rozhodní, která úsečka je delší. 8 cm, hele, a 80 mm je také 8 cm. Takže to já si tady zapíši, že 8 Centimetrů, rovná se 80 mm, no a která je teda delší? No žádná. Jsou stejně dlouhé. Délka úsečky AB se rovná délce úsečky CD. Tak a podíváme se na řešení. Ano, 8 cm rovná se 80 mm, obě úsečky jsou stejně dlouhé. Buď jste nyní rýsovali se mnou, a nebo jste se dívali na video, takže nyní si to všechno narýsujte samostatně. Dejte se do práce.